moc děkuji za pozvání a za příležitost tady promluvit. Jak řečeno, jmenuji se Ulehla, jsem zastupitel ve Valči, ale jsem tam náplava nejpozdější a vlastně mám kořeny v Praze, kde pořád ještě pracuju, takže jsem se přesunul jenom tak částečně. Dal jsem si tam trvalý bydliště z politických důvodů, abych mohl se teda zapojit do politiky a nabádám k tomu i všichni ostatní, kteří tam nějak jsou aktivní, ale třeba mají to bydliště někde v Karlových Varech nebo v Chomutově nebo někde tam, určitě říkám, že ten hlas ve Valči má mnohem větší váhu než hlas ve větším městě. Takže já jsem tam vlastně, jako moje aktivita tam má krátký trvání, asi 3 roky nebo tak nějak. Valče jsou taky dvě, jedna je na Moravě, tato ta Valeč je na trase Praha-Karlovy-Vary, je to vzdušnou čarou asi 80 km od Prahy, 30 km od Karlových Var. Poblíž by mohla být křižovatka západu, východní a severojižních nějakých dopravních tepen, protože tam také vedle té silnice Karlovarsko-Pražské to je protínána železnicí Plzeň-Chomutov, ale nějak se prostě stalo, že ty body jsou příliš rozptýlený, takže ta křižovatka, která by tam mohla být prosperující, neexistuje. A vlastně to území je rozhraním 4 krajů. Stýká se tam kraj Karlovarský, do kterého patří Valeč, Středočeský, Ústecký a Plzeňský. A jako takový kraj nikoho jsme si taky vysloužili, že jedna z lokalit vybraná pro jaderné úložiště se tam odstla, protože prostě to má nějaký zřejmě to vhodné místo, které nikoho nezajímá. Takže lokalita Čertovka, pokud slyšíte, je taky poblíž Valče, teda tady v tomhle území. Valečtí radní kdysi moudře rozhodli, že nechtějí železnici. A to mělo, já bych řekl, pro Valeč dobré důsledky. Vyhnula se jí industrializace, nemáme tam žádný továrničky nebo něco takového. Valeč zůstala zachovaná v podstatě v tom tvaru a podobě, jaký v baroku vystavili. Valči se taky vyhnula válka. Pamětníci vzpomínají, že teda to nespomínají, ale je tomu třeba dodat, že kromě odsunu několika málo Židů na začátku, tak vlastně se tam jako bylo několik let ráje, že to bylo prostě tam Valeč nějak toho uchráněna a oddělena od všeho toho ošklivého, co se dělalo okolo. Samozřejmě jsou to Sudety, takže po válce přišel odsun a to téměř 100%. A dál byla udržována ta oddělenost Valče od zbytku světa tím, že tam vznikl vojenský prostor Doupov a vlastně po dlouhou dobu byla nějak, myslím, ten přístup tam omezený a vznikla tam taková trošku nějaký alpský údolí nebo něco takového. Projevuje se to mimo jiné v tom, že domorodé obyvatelstvo jsou všichni příbuzní se všemi. Ta barokní krajina, která tam byla jako do velké míry utvořená, oni hodně, nejsou tam jakoby to, ta krása toho místa není daná jenom těma stavbama, které jsou taky pozoruhodné, ale oni vlastně utvářeli celou tu krajinu a plánovali opravdu velkoryse, že když si stavili ten zámek, tak teda jim nešlo jenom o to, aby měli hezkou zahradu, ale taky by měli krásnou výhlídku do údolí. A pořád se to ještě zkoumá a vychází z toho, že vlastně tam celý ty úpravy a tohle, co tam je zachovaný nějak zřejmě v Evropě, vlastně tím pádem i světově jako jedinečným rozměru. Právě díky tomu, že se tam ty tomu kraji vyhnuli nějaký novější úpravy, prostě zůstaly zachovaný
až do nedávna teda to členění krajiny, cesty a tak dále. A kromě teda toho kulturního dědictví máme taky velký bohatství přírodní, to nějaké štěstí těch vojenských prostorů, že tam ta příroda zůstává zachovaná, takže máme tam čistou přírodu s mnoha živočišnými druhy. Ta Aleš samotná je teda na úbočí teda té horní sopky a je to údolí, který je otevřený k jihu a k východu, ze západu a ze severu je chráněno tím Doupovským masivem a je tam, bych řekl, nějaké mikroklima příznivé, byl to tradičně ovocnářský kraj a přímo v obci na mnoha místech tam vyrostou i melniky, jinak na to těch vršprchách okolo jsou to spíš jabka, švestky, třešně. A jsem rád teda, že jste tam byl a ještě další tam byli, ale pokud je tady někdo nebo to vidí někdo, kdo tam nebyl, tak je to určitě místo, které je třeba navštívit. A prostě zvláštní kouzlo, který ne úplně na všechny, ale hodně lidí má ten dojem, že když tam prostě přijede, tak něco se něco na ně působí a stojí za to tam být a zažívat tam věci. Když se to snažím takhle říct, tak většinou na mě známí koukají, co jsem to za šílenci, že jsem v nějaký valči a se jim snažím vysvětlit, ale pak když je tam dovleču, tak mění názor. Velikostí je to obec malá, vlastní obec má 250 obyvatel a včetně spádových začleněných obcí 350, takže je to malinký a pro mě to byla veliká škola úplně jiného světa než Praha a mnohých možná bych řekl zklamání nebo překvapení. Například jsem zjistil, nebo jsem si jako uvědomil tam, nebo si ošahal, že jednak ten život tam je hodně těžký, ale že ty lidi se tam bojí. Že tam je jakoby strach, třeba si myslím, i větší než za toho komunismu, protože v obcích této velikosti ty moci páni mají obrovskou moc nad tím, co se člověku podaří a nepodaří. A když se člověk dostane na nemilosti, tak je mu velmi zlé. A tady teda v té valči ty moci páni nemají zábrany tu moc takhle používat, takže prostě jsem se setkal se strachem, který jsem neznal z Prahy. Byl jsem taky přesvědčený, že v takhle malé obci, že fungují nějaká ta sousedská komunita nebo něco takového, a že je nějaký společenský život. Na rozdíl od Bodovan tady to není tak krásný a hodně těch, jako vlastně jsem byl překvapený, že to funguje podobně jako ve městě, že ty lidi mají auta a místo toho, aby teda se bavili se sousedem přes plot, tak sednou do auta a zajedou se za tím, co je zajímá. A nebo jsou potom samozřejmě ještě ty chudší nebo starší, kteří ty auta nemají a ty zase hodně sedějí doma, koukají, baví se s televizí a moc se nezapojují do čehokoliv. Takže nějaká taková idylická představa vesnice, kterou jsem jako Pražák měl, se mi dost zroutila. Většina, nebo nejlepší způsob, jak se do válči živit, je z rozpočtu. Teda. Takže prostě tam máme 350 obyvatel, máme 4 stálí zaměstnance na obecním úřadě, jeden poloviční, plus škola je tam, která je jako taky hlavní motiv její udržování, je tam několik pracovních míst, a ne, protože tam není moc dětí, kteří tam chodili místní, kteří
dovážejí jako zdaleka, aby se naplnil normativ. Máme tam jakoby i z hlediska hospodářského nebo nějaký budoucnosti té obce, je tam teda ten, to jsem neřekl úplně jasně, ale snad to vyplynulo, a tam teda zámek a celou tu barokní strukturu kolem toho. A ten zámek je taky rozpočet, naštěstí teda ne kontrolovaný obcí, a vlastně je to taková protiváha toho, těch moci pánů pod zámčí. Trošku navazujeme na historii, kdy prostě tam i v minulosti bylo přetahování teda mezi panstvem na zámku a radnicí, tak tenhle rivalita je tam pořád. Teď je to tak, že z mého pohledu je to tak, že Národní památkový ústav má jaksi šťastnější roku ve volbě těch svých představitelů než občané, takže ta správa toho zámku je osvícenější, ale taky je to důležitý zdroj obživy teda. Běžný je tam zaměstnávání na těch takzvaně veřejně prospěšné práce, to se považuje jako za dobrou věc, když člověk získá. Je to jeden z těch bičů, který teda obec drží nad těma lidma, že jako když nebudeš hodnej, tak tě nezaměstnáme. Teče tam hodně dotací evropských, které se použily na obnovu těch kulturních památek a na další věci se to tam jakoby, takže to tam, toho tam je hodně. Další, co tam funguje, teda lesní správa a myslivost, to je velký, jako hospodářská činnost a je to společně fungující, který nemají moc zájem na tom, aby ta krajina byla obydlená, aby tam bydlili lidi. Nemůžou ty lidi lovit, tak jim nepřináší žádný užitek. To složení obyvatelstva je zhruba takový, že jak bych řekl, tak 1% lidí má nějaké kořeny před první světovou válkou, 1% tam má kořeny z meziválečního období, což byli čeští úředníci, policista, pošťák, kteří tam byli dosazováni během první republiky. Tam to tím německým obyvatelstvem bylo vnímáno jako okupace. Oni jakoby ten režim nevítali a bylo to jako pro ně vůbec pro to vůbec problematický období. Zhruba 50% obyvatel jsou lidé, kteří teda se nazývají starousedlíky, jsou to dosídlenci a jejich potomci, kteří teda tam zabrali to území po válce. Došlo tam k průniku těch, protože ten moc nebylo to tak, že se ty nejdřív odsunuli a pak tam přišli ty noví, oni tam nějaký čas byli pohromadě. Tam ta jizva v té krajině potom, nebo prostě v tom vědomí o těch zlejch věcech, které se tam při této příležitosti je, nebo já ji tam vnímám, a je to jiný, když je to jakoby tím, jak se s tím seznamuji jako přímo na místě, tak je to trošku jiný, než když to člověk vidí v učebnici nebo ve filmu. No a ta necelá polovina jsou nějaký náplavy různého stáří, kterých tam teď přibývá. Je tam takový paradox, že ty starousedlíci nebo ty pováleční, těm se tam v podstatě nelíbí a kdo může, tak odchází. A třeba jejich děti typicky jdou do města, zůstávají tam ty staří, a pokud tam někoho něco drží, tak je to obvykle, teda pokud nemá tu práci od té obce, nebo tak je to, že tam je ta nemovitost, která nějak je potřeba udržovat a užívat.
No a teď to dobrý, nebo chvíli to dobrý. No, tak teď tam chodí, teď jakoby je to obec, kam se přesunulo poměrně dost lidí zvenku, z Prahy, z Plzně, z Karlových Varů, z Chomutova. A vznikla tam už dost velká komunita lidí, kteří jsou aktivní, o něco se snaží, naopak se jim tam líbí, přicházejí tam, protože tam chtějí být a usilují o to, aby to tam fungovalo. Rozpor mezi těma dvěma skupinama je velký a teď zrovna mám takový období, jsem z toho smutný a mám pocit, že jako je nepřekonatelný, ale má to tu výhodu, že když tam přijde někdo nový, tak už není sám proti tomu těm usedlíkům, ale má tam plno kamarádů, kteří už tím prošli a navzájem se podporuje. Tím pádem je tam hodně aktivit, které jsou s těma lidma spojenými, tak jednak je tam kolem toho zámku, tam je 7 nebo 8 let, je tam kastelán, který mimo svou pracovní dobu, mimo své pracovní úkoly, jako se věnoval psaní projektu a díky němu teda se obnovil kostel, velké části zámku, kaplička, tak on je stavař, tak ten to vráží do těch tvrdých projektů. Vedle toho je tam biostatek Vojtěcha Veselého a s tím spojené spolek Area Viva, který se snaží tam rozvíjet, pěstují ovce, dělají sýr, bioprodukty. Hodně jsou zapojení do síťování, každý rok tam máme evropského dobrovolníka, měli jsme z Normandie dvakrát za sebou, teď máme z Hamburku tam evropskou dobrovolnici, takže Valeč na to, jak je malinká, tam přijíždí hodně lidí zvenku a i z Valče prostě jezdí lidi s tím spojení do ciziny, tohle se tam funguje. Další třeba občanské sdružení tam je Tranquilité, který třeba teď se účastní toho, že obnovujeme ty staré sady, ta krajina se zahrady změnila v džungli. A teď trošku zase se to snažíme vrátit zpátky. Čas. Je to tak, že už jsem ho vyčerpal, anebo že by se chýlil? No. Chýlili bychom se ke konci. Dobrý, já jsem zapomněl sledovat. No, takže těch aktivit tam je hodně. Já říkám, že do Valče může přijít kdokoliv a najít tam uplatnění. Jedné skupině lidí říkám, můžete tam přijít s igelitovou taškou, najdeme vám bydlení a najdeme vám, jak vás zapojit do života obce. Takových lidí tam pak přišlo a zapojili se. Na druhou stranu tam můžete přijít s miliony a udělat tam velké věci. To, co tam nejvíc chybí a koho nejvíc lákám, jsou lidi, kteří jsou schopní psát projekty a manažerovat, něco jako odřídit. Prostě těch možností, co tam dělat, je nekonečně mnoho a jako chybí jenom tenhle intelektuální nějaká schopnost to uchopit. A zase mi to vidím hodně tak, že ta budoucnost Valče je otázka politická, jestli se nám podaří, my jsme teda v těch volbách získali 4 z 9 zastupitelů, což je teda od toho jednoho méně, než jsme potřebovali, ale mým teda osobním cílem je, aby se to v těch příštích volbách otočilo a naděje na to je a když se to podaří, tak si myslím, že to bude opravdu pěkná obec bydlení. Děkuji.